Takže čau, já jsem Melisa a vítám vás u tohoto videa. Video spočívá, že vám budu vyprávět, jak jsem začala na YouTube. Tak já vám budu vyprávět, jak jsem začala na YouTube. Tak jdeme sem. Můžeš jít také, jestli chceš. Můžeš jít se mnou. Tak. Udělám si svůj merch, to už víte. Ano. Děkuju za ty dva lajky. A za odběratele. Já jsem šla na lasinu. I jestli chcete, tak v každém videu by se mohla mít helmu. A já si, ne, prostě musím nechat, jo. Na YouTube jsem začala asi tak před 5 měsíci. Ne, kecám, od 2018. 1. ledna jsem začala točit. Prostě podívejte se na moje videa a můžete i vidět, že tam mám svůj kanál. Tak. Aplikace YouTube. Aplikace YouTube je geniální. Prostě aplikace, která slouží na koukání videí. Můžete mi dát like i za hru. Chceš taky točit? No. Dejte hrozně like. Víš co, to je dislike? Aby mi nedávali like, aby dali ne. Takže dislike. To teď to. Co je? Točím video. Nemůžeš mi tady mluvit. Helma už je dole a já jde s ní dole, teď budete čekat, kdy vám se mi dá dole. Máme ještě tady dvě helmy. A nám to už nebude. To už mám všou tu. Ok, máš dobrá otázka. Jsem zvyká na štuky. Jo. Ne, já mám řeknu, já prostě věci na muzikly, nemám u sebe telefon, na to se to. Na muzikly prostě můžete, je to geniální aplikace, kde mám sama muzikly a sama točím muzikly. To budu se stříhávat. Já vůbec videa nestříhám, dávám to tam. Natočím vám, prostě, já vám natočím takový film, který fakt bude vypadat dobře. Já si koupuju GoPro, ne GoPro, GoPro moc takový, nemá dost dobrý obraz, jako kamera, mají dost Vega 4K, 4Kčko stojí nějak mezi 2900 korun, to, co si já můžu koupit, tak si koupuju a můžu vám natočit svoje videa. Bylo dobrý, protože můžu točit i tady přes tady ten tablet, ten prostě moje kamera. Já mám kameru, jo, pravou prostě. Potom si, potom mi, můžete mi i psát, že mám nový video a prostě ty obraz, protože je to tablet, nemá to dobrou stabilitu. Nebo já nevím, prostě by to zapisal. V popisu videa bude tam můj merch, který ještě ani nemám. Já jsem naslíbila to intro, že jo? Já nemám intro. No, jo. No. A... Já jsem jenom divák. Asi to všechno, takže pro toto video by jsem chtěl dát. Dejte mi zase odběr, dejte mi dva lajky a pro toto video asi pozdravte všechny svoji má. Teď to mám, můžete prostě tam se mít, takže pro toto video čau.